Znači jeden, který vlastně z komolí synkopu a zítra už celá kapela z komolí synkopu. Ještě do odsebičky. Maximálně zpěvně. Opuste civilnost dnešní doby a ponořte se prostě do tehdejšího afektu. Raz. My hledáme tu kapelu, jak tady hraje. To musíte vedle, tady jsou kurzy šití. Pro pracující. Jo, moment. Já sem dáváme řetěz, protože tam vzadu neslyšíme. Pojďte dál. Synkopy fungovaly stejně dobře jako předeřeček. No, někteří lidi nám taky kladli takové otázky, jestli nepoužíváme nějaký zvláštní triky nebo podvody. Odpověď je zcela prozaická. Používáme prostředky a postupy, které používali hudebníci té doby, čili vlastně o tři generace před námi. A to je vše. To znamená, používáme autentické dobové nástroje, používáme autentické způsoby hry a snažíme se svým způsobem i rekonstruovat dobový způsob myšlení a snažíme se dojít autenticitě myšlení svým způsobem. Charlie, my boy. Hele, bacha, Fando, nebuď prosím tě pozdě ve třetím taktu, jo, kam. Vždycky ten tenor je hrozně pozdě. Můžem? Zkus se soustředit, jo. Should have taken a lesson from you. You seem to start where others get through. Oh, Charlie, my boy. Thank you.
and your coaxing ways are hard to resist. My lips refuse, but your eyes insist. Oh, Charlie, my boy. Chci ještě jednou ten konec. Tam bylo málo činelů. Jo, víc činelů. Jdem. My mother told me that I should have been kissed, but then your coaxing ways are hard to resist. My lips refuse, but your eyes insist. Oh, Charlie, my boy. Somebody help me. Yes, somebody help me. Oh, look, come on. Put she said as gospel truth, the way the silly little child do. I can excuse it on the grounds of youth. I was no baby in a wild mood. She didn't mean it, I should have seen it. Now thank you.
she gave me the air. Why should I cry, give a sigh, and wonder why I hope to die? I should have seen the signal to stop. What a flop, I can see the way this meant. She is gonna turn me down and say, can we be friends? Tak tohle je nahrávací studio firmy Janet v roce 1924. Tady už jsme vevnitř. Vidíte tam tu rouru, ten trichtýř? Tak do toho se přímo hrálo. Zvuk se mechanicky přenášel na jehlu a ta přímo rila do voskové matrice. Jo, tady to je dobře vidět. A tohle už je nahrávací studio ve 30. letech, R.A. Dvorský se svým orchestrem. A tady teď nahráváme my. Samozřejmě v nahrávacím studiu bychom to měli mnohem pohodlnější. Jo, tady máme takovou režii na chodbě. Jenomže moderní nahrávací studia jsou vlastně většinou velice vytlumená, přizpůsobená k nahrávání takzvaným kontaktním způsobem. To znamená, co nástroj, to jeden mikrofon. My se tedy snažíme nahrávat v akustické místnosti co nejpřirozenějším způsobem, vlastně obklopení do půl kruhu okolo jednoho mikrofonu. Počkej, tak vidíš, že tady něco vysvětluju. Tak jo, oni tady jsou teda mikrofony vlastně dva, protože dnes se musí odevzdávat nahrávky ve stereo. Samozřejmě nám by se víc líbilo mono, protože to mono víc sluší téhle z té hudbě, ale máme tady dva mikrofony, ale dáváme je co nejblíž k sobě, aby se to stereo skoro nepoznalo. No jinak třeba vůbec nepoužíváme playbacky, prostě nahráváme... Jsme hrát už! Ježišmarja, tak... Že vezmeme víc takeů a pak stříháme, že jo? Tak uděláme zkoušku. Pane Mareši, máte to puštěný? Pane Mareši? Jo, uděláme zpěv, jo? Holky, pojďte, uděláme zpěvový chorus. Rovnou chorus. Chodím širým světem, sem svým pláči nebem zahrál. Každému hned tu lidi na svůj starý pláči nebem. Pane Mareši, mám udělat čepicový efekt. A ten swing mu nedal spát, času hned se podřídil, nový swing si pořídil. Stačí. Dobrý. Pane Mareši, bylo to v pořádku? Pozor na tu vzdálenost od mikrofonu. Pardon, pane Mareši, já jsem... Pozor na tu vzdálenost od mikrofonu, byla stejná. Jo, čepice bylo... My totiž tou čepicí ořezáváme ty naturalistické vejšky. Tak jdem. Tak, Pavle, můžeš. Jo? Dobrý, jdu. Flašinetáž poprvé. Jdu.
jednou slyšel swing hrát a ten swing mu nedal spát. Času hned se podřídil, nový swing si pořídil. Všude, kde by stává lidem, swing vyhrává všechny. Oblaží hned tu lidi, tu lidá jeho starý plašinem. V pořádku. Jo, bylo to v pořádku. Jo. Tak uděláme ještě jedno. No, udělám. Tak holky, ty jsou holky. Asi se někam vypařili. Stepařské umění samozřejmě největší slávy a rozkvětu zaznamenalo v 30. letech ve spojitosti se jmény s takovými fenomény, jako byly Bo Jungle Robinson, nebo Fred Astaire, nebo bratři Nicholasové a podobně. Ale vzhledem k tomu, že náš orchestr se zabývá starším hudebním stylem, tak já jsem se rozhodl, že bych taky měl vlastně jít ke kořenům onoho umění zvaného tap dance. A tak jsem si vyhledal různé brožírky, která se naučiti stepovati, a v nich jsem se teda dočetl, že například již staří Keltové přivazovali sobě na nahá chodidla placaté kameny a jimi byly do zmrzlé půdy ve snaze přivolat nebo odvolat a podobně. Tak to jsem si říkal, že tak hluboko do historie bych snad nemusel. A upnul jsem se k americkým černochům v 19. století, a tedy k počátkům blues. A tahle hudba byla doprovázena takzvanými jug bandy, což byly orchestry, kde vlastně nebylo skutečných hudebních nástrojů, protože černoši byli chudí a nemohli si dovolit koupit si skutečné hudební nástroje. Takže vedle takových těch úplně nejprimitivnějších instrumentů, jako byly třeba kytary nebo banjo nebo různé druhy harmonik, se tam objevovaly různé náhražkovité nástroje vyrobené z domácích rekvizit. Právě třeba ten jug band byl pojmenován podle jugu, což byl velký džbán, který suploval v takovém orchestru basový nástroj. Vlastně se do něj vyluzovaly stejné zvuky jako třeba do tuby nebo suzafonu, do nátrubku. Černoch prostě vzal ten jug, ponořil do toho ústí svoji černou tvář a celý večer vlastně v hrozné námaze vyluzoval ty zvuky, často u toho zčervenal, což tady naštěstí nebylo vidět. Ale abych se dostal teda k meritu věci, tak bicí nástroje v těchto jugbandech byly nahrazovány valchou nebo kolíčky na prádlo. Ovšem, když byl Černoch natolik chud, že neměl ani těchto, tak přicházel pouze sám ve svých těžkých okovaných botách, po práci, znaven, avšak nepokořen. Většinou se to odehrávalo na palubách mississippských parníků, tak my jsme si přinesli vlastní kup z prkna. My to trošku zaklínujeme, protože se to trošku houpe tady. Ale nejpodstatnější věc byla, že si pod nohy nasypal písek. Samozřejmě, ještě to odfouklo všechno. Samozřejmě nejlepší je Mississippi River Sand, ale ten už mě dávno došel. Tak já teď používám ostrý frištejňák, to je znamenitý písek, to zkuste určitě. No a takhle primitivně vyzbrojen začal Černoch vydupávat základní rytmus, tak se vlastně zrodilo to blues, že jo, asi takhle nějak. One, two, one, two. Listen here, folks, gonna sing a little song. You must get mad, but I mean it all wrong away.
it's time like that. Beat-a-la-bum, time like that. Beat-a-la-bum, hear me talking to you. I mean it's time like that. Talking to you, I mean it's time like that. Nesedí, tak nemůžeš mi nutit jako nátrubek, o který vím, že prostě se mi na něj špatně hraje. Nemůžeš mi to, Pavle, nutit, opravdu ne. Já tě nenutím ke konkrétnímu nátrubku, ale říkám ti, že když budeš hrát na nátrubek s velkou dírou, tak ti nikdy nepůjde to, o co jde v této kapele. To znamená, můžeš si na něj hrát dechovku, můžeš si na něj hrát prostě popík, ale nemůžeš na to hrát kantilénu a prostě to nefunguje. Co ti k tomu mám říct? Nic mi neříkej, jako. No ne, no ale tak do budoucna to nejde. Ale ne, jako to, protože o tom já se pak naprosto. Mluvit, jako. Dobře, no, tak to jako. Bavit se o tom nebudeme, ale třeba. Nebude. Třeba to pro tebe znamená konec. Bez srandy, protože já nic dělat, jako, buď se podřídíš, prostě anebo. Nemůžu na ten nátrubek hrát, no. No nemůžu, jiný, prostě. Jiný, ale s menší dírou, co pak ten. Do prdele, Juro, ty to nepochopíš, ty nehraješ na nátrubkový nástroje. Ale jako. Na tenhle ten nátrubek ti nikdy nepůjdu glizanda a kapilera. Minut. V té době, speciálně v první polovině 20. let, se stalo něco, co nebylo nikdy předtím a nikdy potom. Ten styl, který vznikl a záhy zanikl, je zcela jedinečný a neopakovatelný. A jak už jsem řekl před chvílí, tak se v něm spojuje reflexe vesmírného řádu s emocí tehdejšího převládajícího životního způsobu, životního stylu a celkový dějiny životní nálady, která byla velmi optimistická. Nás samozřejmě lidi zažívali úžasné dobrodružství v tom smyslu, že se mohli zabývat věcmi, které předtím byly absolutně tabu. Třeba dámy si ustřihly sukně, takže vystavovali svá nahá kolena, třeba ty americké flapper, když jak si tančili Charleston a měli sukně nad koleny a ty punčochy strolované do ruličky pod kolenem a točili v tom Charlestonu tím kolenem, no to bylo takové dobrodružství, že to prostě do té doby prostě nikdo nezažil, že jo. Tohle nám samozřejmě může dnes připadat naivní, ale v tom je ta krása.
protože to není ta naivita, jaksi v pejorativním slova smyslu, ale naivita toho čistého, upřímného pohledu. Tondro, jdi si ještě lehnout. Co se děje? Nic, jenom prdla trubka. Hlavně, že neprdlo těsnění pod hlavou.
pronění deště, zní v duši mi ještě, kolem prší a já nevím, kam jít mám. Jdu s děvčatem dešti, jdu sám a hlava mi třeští, svět je šedý a já v srdci zavám. Proč se točí vše koločí mého děvčete? A proč láska vkročí, když sami nechcete? Sám s děvčetem v dešti, sám hlava mi třeští, kapky deště tváře chladí, pítr vane čelo hladí, a já nevím, kam teď jít mám. Mě do ledu, badabadadadada, šoupni, babadadadada, z ledu vylezu, šoupni, babadadadada, mě do ledu, tamtadabadaba, šoupni, bambabalem, debudam, z ledu vylezu, studí, ládí, ládí, lamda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 d
mě, do ledu, já z ledu vylezu. Thank you.
praising, sick old ring, got me hazing, all they ever do is boo-boo, boo-boo-ba-doo. Never sweet, always hot, what they need they haven't got, that's why I'm so blue. Everywhere I go, I hear ba-da-ba-ba-do. While I saw sweet tones, but all I hear are moans. Sick old lace, oh sweet baby, sick old lace, drive me crazy all the whole world through with boo-boo-boo-boo-ba-do. Jsou lidé, teď nechci říct fascinováni, to je možná moc silné slovo, ale překvapení a příjemně překvapení tím, že hudba může být taky vlídná, velmi příjemná, přátelská a milá, na rozdíl od dnešní, která je poněkud agresivní, když volím slabý výraz, tak se můžeme zamyslet, že ten tolik opěvovaný vývoj nebo ten postup společnosti k vyšším metám a jasnějším zítřkům není tak úplně jednoznačný, protože na té pouti vývojem jsme něco zapomněli a nechali za sebou nezužitkováno. A myslím, že stojí za to nejenom v tomhle tom oboru, ale vůbec se k minulosti s úctou vracet, protože tam můžeme najít mnoho právě postupů a přístupů, které bychom dneska nesmírně potřebovali, které nepatřily jenom k té době, která už minula, ale které jsou nad všemi dobami, které jsou nadčasové. Thank you.
Dobrý večer. Milé dámy, vážení pánové. Proč předstupuji před vás? Protože si kladu za velikou čest, že mohu v našem domě uvítat ensemble, jehož jméno říká vše. Dámy a pánové, originální pražský synkopický orchestr. Hezkou základ. Thank you.
pojďte sem, pane, sem ke mně ke stolu, když pršet nepřestane, budem tu spolu. Dejte si říct, pane, já nechci kaplice, nic se vám nestane, když jsem z ulice na srdci svém, pane, váš pyšný žal chci skrýt, vždyť srdce mé je plané, slyšíte je být. Když potkala jsem vás, byl večer mlhavý. Já slyšela váš hlas, byl pyšný jako vy. Ne, já se nedivím, vždyť byl jste jako král. V raglánu šedivým, ten pane asi stál. A pod raglánem frak, slečnu pod paží. Bože krásnou tak, že to až uráží. Jen pojďte sem, pane, sem ke mně ke stolu, když pršet nepřestane. Budem tu spolu, dejte si říct, pane, já nechci tulice, nic se vám nestane. I když jsem z ulice na srdci svém, pane, váš pyšný žal chci skrýt, vždyť srdce mé je plané, slyšíte je být. Když odjel noční vlak, te slečnej lesním. A to, co zbylo pak, i to já dobře vím. Ta slečna vzala vám vše, co vám mohla vzít. To všechno dobře znám, ten prázdný, pustý byt. A co život? Ten je váš. Je plný nadějí. Tak pijte na kuráž, no žijte raději. Jo. Jen pojďte sem, pane, ach, jak jste nesmělí, pojďte k mé bílé oprýskané posteli, nikdo vám nespíval o jednom pánovi, jen srdce slečně dala. Pojďte sem, pane, napijte se se mnou. Tak vidíte, a už je to lepší, že? A teď si se mnou zpívej.